Taky čaute lidi, vítám vás u nového videa. V dnešním videu tady máme nové video, je to slova pospátku, tak se jmenuje to video. A mám tady 15 náhodně vygenerovaných slov. No, vy to nevidíte, že to máte obrazně. No a mám tady aplikaci, která se jmenuje takhle. Jmenuje se Voice Changer with Effects. No a já tady nahraju, prostě já tady stisknu. Tady to stisknu, nahraju to slovo, které řeknu pospátku a potom si to pustím pospátku. Jako v té aplikaci a zřekne mi to, jestli to mám dobře. No, takže první slovo, tady máme provoz. Zovorb. Tak, počkat, tady to. Abo zohejte. Provoz. Provoz. No, já bych to uznal. Winner! Yes. Další slovo je vítr. Rtív. Takže ne. Takže zkusíme nové slovo. Nové slovo tady je vejce. ECF. Fejste. Fejste. Fail. Nebo vejce. Takže ne. Potom tady máme rým. Mír. Rým. Winner. No tak uvidíte, na konci vám ukážu tady, bude tam dobře a špatně, kolik máme slov. Další slovo je historie. Eirocich. Historie. Winner. Tam sice historie. Ale tak dobrý, máme to. To je dobře. Další slovo je knedlík. Knedlík. Co to bylo? Ještě jednou to pustí. Knedlík. Fail. Ne, takže to ne. Potom tady máme euforie. Eirofue. Euforie. Euforie. Tak co na to říkáte? Uznáte to? Jo, no. Winner! Další je opona. Anopo. Anopo. Ukažte. Hopona. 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 Fail. Škoda, škoda. To je blbé. Rohlíček. Tak zkusím. Kečí hor. Fail. Blbě. Ježiš. Dáme si poslední tři. Takže předposlední, teda předposlední, zvuk. Kuvz. Zvuk. Winner. Další máme dědictví. Ivcdítvět. Ivcdítvství. Ještě jednou. Ivcdítvství.
fail. A teď poslední, kot. Dog. Squash. Co? Squash. Squash. Fail. Když vám tohle video líbilo, určitě nezapomeňte zanechat like, odběr, koment. Sdílejte tohle video a já se s váma loučím a zatím